Celkově absolutně a mezi těmi nejrychlejšími Vizio 1 na místě třetím se těmi nejrychlejšími předává výkonná ředitelka brněnského Masarykova okruhu paní Ivana Ulmanová.
Thank you.
po té hodině. Vašku! Třeba v Singapuru, kde byla kvalifikace na stříní dávou Formule 1, a jak dopadla, všechny tréninky v Singapuru suverénně ovládla. Mm-hmm.